Josef Gabčík a Jan Kubiš byli obyčejní muži z malých poměrů, žádní dobrodruzi hledající slávu, ale vojáci, které dějiny zatlačili do kouta a donutili učinit rozhodnutí, jež navždy změnilo nejen jejich životy, ale i osud celého národa. Gabčík, narozený roku 1912 v Poluvsí na Slovensku, vyučený zámečník, tichý, disciplinovaný a vnitřně neústupný. Kubiš, narozený roku 1913 v Dolních Vilémovicích na Vysočině, venkovský chlapec s hlubokým smyslem pro čest a odpovědnost. Oba sloužili v československé armádě a po mnichovské zradě v roce 1938 sledovali rozpad státu, který považovali za svou vlast, bezmocně, s hořkostí a narůstajícím vnitřním hněvem. Po okupaci Čech a Moravy a vzniku protektorátu se rozhodli pro útěk do zahraničí, vědomi si rizika smrti, pokud by byli dopadeni, a jejich cesta vedla přes Polsko, Balkán a Francii až do Velké Británie, kde se v roce 1940 formovala československá zahraniční armáda pod vedením exilové vlády prezidenta Edvarda Beneše. Zde se z běžných vojáků stali kandidáti na výjimečný úkol. Prošli tvrdým výcvikem britské Special Operations Executive, zahrnujícím sabotážní techniky, střelbu, orientaci v terénu, šifrování, výslechovou odolnost i psychickou přípravu na samostatné operace hluboko v nepřátelském území. A právě během tohoto výcviku se začalo rýsovat rozhodnutí, které nebylo impulzivní ani emotivní, ale chladně strategické. Odstranit zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, jednoho z nejmocnějších mužů nacistické hierarchie, architekta teroru, muže odpovědného za masové popravy, deportace a systematické drcení odporu. Gabčík a Kubiš nebyli vybráni náhodou, ale na základě kombinace fyzické odolnosti, spolehlivosti, schopnosti mlčet a ochoty přijmout fakt, že návrat domů může znamenat jistou smrt. A když v Londýně přijali rozkaz k operaci Anthropoid, věděli, že se nestávají atentátníky ve smyslu propagandy, ale nástrojem politického i morálního vzkazu světu, že československý národ se nevzdal a že okupace nebude bez následků. Jejich rozhodnutí nebylo doprovázeno patosem ani velkými slovy, jen tichým souhlasem, podpisem a vědomím, že od této chvíle už jejich život nepatří jim samotným, ale historie, která si nevybírá jemně, pouze neodvratně. Když se Josef Gabčík a Jan Kubiš v noci z 28. na 29. prosince 1941 snesli padáky do temnoty okupované vlasti, nevstupovali do domova, jaký si pamatovali, ale do země sevřené strachem, udáváním a všudy přítomnou kontrolou, kde i ticho mohlo být nebezpečné. Navigační chyba je vysadila u Nehvězd místo plánované lokality u Plzně a hned první okamžiky na české půdě jim připomněli, že žádný plán neprobíhá dokonale. Přesto se jim podařilo ukrýt materiál, navázat první kontakty a postupně se přesunout do Prahy, města, které navenek fungovalo, ale uvnitř bylo ochromené brutální realitou nacistické moci. Reinhard Heydrich, který se stal zastupujícím říšským protektorem na podzim 1941, zavedl politiku tvrdého teroru, popravy bez soudu, rozsáhlé zatýkání a zastrašování obyvatelstva. A právě tato atmosféra měla zlomit jakýkoliv odpor. Místo toho však vytvořila podhoubí tichého, nenápadného, ale odhodlaného odboje. Gabčík a Kubiš byli odkázáni na pomoc civilistů, kteří riskovali nejen vlastní život, ale i životy svých rodin, když jim poskytovali úkryt, jídlo, falešné doklady či pouhé informace. A každý přesun mezi byty, každý kontakt, každé zaklepání na dveře mohlo znamenat konec. Přesto se kolem nich postupně utvořila síť lidí, jejichž jména dnes často stojí ve stínu hlavních aktérů, ale bez nichž by operace nemohla existovat. Členové sokolského odboje, rodiny Moravcových, Favkových a další stateční jednotlivci, kteří chápali, že cena za odpor může být absolutní. Dny plynuly ve znamení neustálé obezřetnosti, měnění úkrytů, sledování Heydrichových návyků a tras a zároveň v tiché psychické zátěži, kdy oba muži věděli, že čas nepracuje pro ně,
že každý další den zvyšuje riziko pro všechny kolem a že rozhodnutí, které přijali v Londýně, se pomalu neúprosně blíží ke svému bodu návratu. V tomto světě nebylo místo pro pochybnosti vyslovené nahlas, jen pro vnitřní disciplínu, vzájemnou důvěru a vědomí, že selhání nebude mít osobní následky, ale historické. A právě tato tíha dělala z každého jejich kroku akt tiché, neokázalé odvahy, odehrávající se daleko od front, bez uniformy, bez potlesku, uprostřed města, které se naučilo přežívat mlčením. Ráno 27. května 1942 nezačalo ničím výjimečným. A právě v tom spočívala jeho děsivá síla, protože dějiny se často lámou v okamžicích, které zpočátku vypadají obyčejně. Gabčík a Kubiš byli na svých místech v zatáčce v pražské Libni, prostoru, který znali do posledního detailu, prostoru vybraném nikoli pro symboliku, ale pro chladnou pravděpodobnost úspěchu, a v jejich hlavách se nemíchaly velké myšlenky, ale přesně naučené kroky, signály a časové úseky, které měly rozhodnout o všem. Když se objevil otevřený automobil s Reinhardem Heydrichem, jedním z nejmocnějších mužů Třetí říše, mužem, který zosobňoval strach celého protektorátu, nastal okamžik, kdy už neexistovala možnost ustoupit, protože některá rozhodnutí se nedají vzít zpět ani odčinit. Plán se nevyvíjel dokonale. Došlo k technickému selhání, k improvizaci, k vteřinám, které se protáhly do věčnosti. A právě v těchto okamžicích se ukázalo, že odvaha není absence strachu, ale schopnost jednat navzdory němu. Útok samotný netrval dlouho, ale jeho důsledky se okamžitě začaly šířit městem i celou Evropou, protože nacistická moc byla poprvé zasažena přímo v srdci okupovaného území. Gabčík a Kubiš zmizeli v ulicích Prahy, zranění, vyčerpaní, ale stále naživu, zatímco protektorát se během hodin proměnil v prostor hysterie, razí, kontrol a zoufalé snahy najít viníky činu, který narušil pečlivě budovanou iluzi absolutní kontroly. Následná smrt Heydricha o několik dní později potvrdila, že operace Anthropoid splnila svůj strategický cíl, ale zároveň rozpoutala vlnu represí. Jejichž rozsah a brutalita byly děsivé a měly zastrašit celý národ. Přesto se tím paradoxně potvrdilo, že čin dvou mužů měl sílu otřást samotnými základy nacistické moci a změnit pohled spojenců na československý odboj i exilovou vládu. Hon na parašutisty byl neúprosný, systematický a poháněný zradou, protože ani nejpevnější síť nevydrží tlak, který nemá hranice. A když gestapo získalo klíčové informace, kruh se nevyhnutelně uzavřel kolem pravoslavného kostela svatých Cyrila a Metoděje v Reslově ulici, místa, které se stalo posledním útočištěm Gabčíka, Kubiše a jejich spolubojovníků. Zde, v prostoru odděleném od světa zdmi a tichem, čekali na konec, který nebyl překvapením, ale přijatým důsledkem rozhodnutí učiněného dávno předtím, v Londýně, při přijetí rozkazu. Boj, který zde proběhl, nebyl bojem o vítězství, ale o důstojnost, o kontrolu nad vlastním osudem a o to, aby žádný z mužů nepadl živý do rukou nepřítele, který by jejich smrt proměnil v propagandu. Jan Kubiš podlehl svým zraněním krátce poté. Josef Gabčík zemřel v kryptě kostela, obklíčen bez možnosti úniku, ale s vědomím, že jejich příběh už nelze vymazat. Následky byly strašlivé. Lidice a ležáky se staly symbolem kolektivního trestu. Tisíce lidí byly popraveny nebo odvlečeny. Ale zároveň se operace Anthropoid stala jedním z nejvýznamnějších aktů ozbrojeného odporu v celé okupované Evropě, činem, který vedl k mezinárodnímu zrušení Mnichovské dohody a k obnovení legitimity Československa na světové scéně. Gabčík a Kubiš nezanechali potomky, paměti ani osobní svědectví, ale zanechali něco trvalejšího. Důkaz, že i malý národ může vyslat jasný signál, že teror není totální a že odvaha jednotlivců má sílu změnit běh dějin, i když je zaplacena tou nejvyšší cenou. A právě proto jejich jména dodnes nepatří minulosti, ale svědomí.
Navazujíc bezprostředně na události popsané ve 3. části, se vyšetřování rozběhlo s intenzitou, jakou protektorát dosud nezažil. A tentokrát nešlo o demonstrativní zastrašování, ale o technicky řízený bezpečnostní manévr. Jehož cílem bylo zcela rozplést strukturu atentátu, identifikovat všechny články podpůrné sítě a vytvořit precedens absolutní kontroly. Vedení vyšetřování převzaly složky Gestapa, Kriminalpolizei a Sicherheitsdienstu, které poprvé v takovém rozsahu koordinovaly analytickou práci, operativní nasazení i zpravodajské vyhodnocování dat, přičemž Praha byla rozdělena do sektorů, v nichž probíhaly systematické domovní prohlídky, kontroly evidence obyvatel, analýzy pohybu osob a zpětné mapování všech známých i potenciálních tras parašutistů. Zásadní roli sehrála technická analýza místa činu, kde se zkoumaly fragmenty použité výbušniny, typ zapalovače, konstrukce improvizovaného zařízení i způsob jeho přepravy, což vedlo k potvrzení britského původu materiálu a tím i k posílení nacistického narrativu o zahraničním řízení operace. Ovšem zároveň to vyšetřovatele nasměrovalo k hledání místních logistických bodů, protože dovoz, ukrytí a manipulace s takovým materiálem nebyly možné bez domácí podpory. Méně známým faktem je, že Gestapo v prvních dnech vážně zvažovalo možnost, že atentát nebyl izolovanou akcí 2 mužů, ale součástí širší sabotáže, a proto byly analyzovány i železniční uzly, energetická infrastruktura a komunikační sítě, což vedlo k dočasnému zvýšení ochrany strategických objektů po celém protektorátu. Klíčovým zlomem se nestala technika, ale lidský faktor, konkrétně kombinace finanční motivace, strachu a psychického nátlaku, kdy vyšetřovatelé využívali výslechové metody založené na dlouhodobé izolaci, řízené dezinformaci a postupném rozkladu výpovědní konzistence, přičemž výpověď Karla Čurdy se stala nejen zdrojem konkrétních jmen a adres, ale i nástrojem k ověření již existujících hypotéz, které si Gestapo vytvořilo na základě předchozí analytické práce. Méně známé je, že některé adresy byly sledovány již před Čurdovou zradou, ale nebyl dán rozkaz k zásahu, protože bezpečnostní složky chtěly získat kompletní obraz sítě, nikoli pouze jednotlivé úkryty, což zvyšovalo šanci na konečné obklíčení parašutistů. Mezi historiky se dlouhodobě diskutuje také otázka, zda byla krypta kostela skutečně první volbou posledního úkrytu, nebo zda šlo o nouzové řešení po selhání jiných variant, přičemž existují indicie, že byly zvažovány i objekty s přímým napojením na kanalizační systém, které by umožnily delší skrývání, avšak logisticky se ukázaly jako neudržitelné. Do oblasti spekulací patří i tvrzení, že nacistické složky měly o pohybu parašutistů částečné informace již několik dní před finálním zásahem, ale záměrně vyčkávali, aby bylo možné provést exemplární likvidaci na jednom místě, což by mělo silnější psychologický dopad. Přímý důkaz pro tuto teorii však neexistuje. Další méně známou rovinou je poválečné zkoumání samotného vyšetřování, kdy se ukázalo, že část dokumentace byla na konci války zničena nebo selektivně upravena, což vyvolalo otázky, zda některé kompromitující informace o spolupráci jednotlivců nebyly záměrně odstraněny, aby poválečný obraz odboje zůstal co nejčistší. Objevují se také konspirace o možném vnitřním napětí mezi exilovou vládou a domácím odbojem, kde se spekuluje, zda nebyla rizika operace Anthropoid vědomě podceněna ve prospěch politického efektu, přičemž historický konsenzus dnes pracuje s tím, že šlo o vědomou, ale strategicky odůvodněnou oběť, nikoli cynický kalkul. Vyšetřování atentátu se tak stalo nejen honem na konkrétní pachatele, ale i laboratorním příkladem moderní represivní mašinérie, která kombinovala technickou analýzu, zpravodajské vyhodnocování, psychologický nátlak a informační manipulaci. A právě v této kombinaci spočívá jeho temný, ale analyticky fascinující rozměr, jenž i po desetiletích vyvolává nové otázky, revize a interpretace.
Děkujeme, že jste sledovali video až do konce. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a přihlásit odběr, aby vám neunikl nový příběh. Samozřejmě zábava ještě nekončí. Koukněte na další doporučený obsah.